Tak, děkuju, protože máme 13 hodin přesně, tak já budu vyhlašovat pauzu na oběd a eviduji ještě předtím, že tady byl požadavek na nějakou technickou poznámku od pana Mlynského, tak prosím, máte slovo před obědem. Mlynský, děkuji, že jste na mě nezapomněli. Já si myslím, že to, co tady bylo řečeno, navrženo panem kolegou Vašíčkem, bylo naprosto správně a v pořádku. Myslím, že ne, že to ostuda, ale škoda nás všech, že jsme si na to nespomněli také. A myslím si, že je škoda, že a rozumím tomu, proč to asi v tu dobu nebylo prohlasováno ze strany zastupitelů. Myslím si, že všichni tak, jak tady sedíme, vnímáme, víme, co se tenkrát celo vnímáme, jaká to byla tragédie a že by si výročí, toto bohužel smutné výročí, opravdu zasloužilo nějakým způsobem vyjádřit z naší strany úctu, protože prostě nemůže to bylo navrženo, ale protože prostě bohužel se to stalo v historii. Takže dávám na zvážení, jestli bychom teď, když už tak končíme v tom projednávání, respektive ho přerušujeme kvůli obědu, tak jestli bychom se k tomu neměli vrátit. Pan kolega Vašíček by znovu navrhl procedurální návrh a doporučoval bych, abychom ho odhlasovali a tu úctu nebo vzpomínku tomu neštěstí prostě tímto způsobem vyjádřili. Děkuji. Tak děkuji, já to vnímám, kolegové. Já si myslím, že jako předsedající můžu tu minutu ticha vyhlásit sám, takže já to udělám teď před tou pauzou, takže prosím, jestli můžeme povstat a uctít památku. Děkuji za tyto činy a tuto chvíli teda vyhlašuji pauzu 60 minut na oběd. Oběd je v restauraci Praha vpravo ze sálu, když půjdete. Tak, děkuji.